upřímně. No čaja, rasismus. Lidi, zdraví vás Hezi s mým tačkou. A dneska tu máme... No rasismus. No to rasismus. Dneska tu máme soutěž v dřevínkách a v zakončení. Jdeme na to. Papír začne. Kámen, nůžky, papír, teď. Na teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Vyrásit. Takže teďka začíná, jdeme na to. Jeď to vypni. Čest poraženým. Hele, to byl rasismus. No, to byl rasismus.